Ty vole, můžeš. No jedem, natáčím. Jedem. No jedem. Ty, pojď k tabuli. No pojď k tabuli. No pojď k tabuli. Co to je? No je to číslo, ale co to je? No to tak, ale co to je? Červená. Lukáš. Lukáš, ty vole, počkej. Nechá to Lukáš, ty vole, co dělám? Zvolínka. No, tak minule jsme si povídali o tom, o novinách. No a Honzo! No a něco napište! Ono, ono. Počkej, teď jednou další se, jo, dobré. To bude. Thank you.
mi nejde HTML. Ne, ne, ne. Ne, ne. Blondýho, co blondýho. Ne, přijme kroču, ty vole, ty vole. Ne, tak blondý. Kameramana. Čau, čau, vole. Dneska jsme mě anglicky. A mě nenazvrlo. Anglicky. Ty vole, to je hustý. Co to češ ty změny? Bonta, kráčo, kráčo. Ty vole. Dublera. Já potřebuju jeho na to. Ať někdo držet kameru. Ne.